Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 6. 26. 25. 17. 48. 4. 29. 27. 80. 65. 57. 50. 62. 79. 66. 32. 30. 41. 69. A číslo 51. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 9, 0, 8 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.